Dobrý máš kšeft. Pravda. S touhle omladinou? Měl byste vědět, že se řítíte do dalšího maléru. Ten chlapík je líp hlídaný než prezident. Chci ho dostat stejně jako vy. Je vážně tak těžký zabít 10 lidí? Nálet, pozor! Máme potíže. A sakra velký. Expendables, postradatelní 3. V pátek ve 21.50 na Nově.